Akorát tak tyhle si někde vystřelit. Ale klidně řiď, já ještě žeru chleba. Opět mi se šup. Tamhle nebudu se šupem provokovat, protože tam jsou ty vidím, vidím, no. Unidad. By nás to mohlo, jako tam bude nějaká skalka, na to najedu a ona nás to hodí na ně akorát. A na střechu ještě. A ještě na střechu. Dost na tom, že stejně teďka asi po nás vyrukujou. I když možná nemusí, když to tadyhle vemu dolů. Proč bysme je dráždili? No jasně. Dobře to dopadlo. To je ještě jako daleko, ty. 4 kiláky. To je vždycky tam, jak vystřelí něco z té signální pistole. Možná něco zaměřujou ty, jako země vzduch, tak strává ještě signály. Prostě bylo, jak dopadá ten odraz toho slunce na tu silnici. Který... Puerto Nuevo.
go down. Ale je hnízdo. Aha, tak si mě všiml, tak ji dostal na čelo. Až se tam vyřežou mezi sebou. No oni občas ty unidat, aby se neřeklo jako, tak občas někdy, někdy po té Santa Blance jako vyjedou, ale... No jasně, no. Jinak si jdou na mě na ruku, jo. Občas tam dělá nějakou přestřelku jako pro oko, že jo. No to ani není moc přestřelka vlastně jako. No. Ne, tady mají buginu, mají zlíci. Jaký byli? Jsou všichni pryč, že bys jsme mohli šlohnout tu buginu, ale to je jedno. Oni tam byli tak hezky seřazený. Vidím vrtulník nějaký. Najděte El Emissary, já už si to nějak nevybavuju, co se tam přesně dělalo. Právě že taky ne. Všimli se mě. Jede za náma Unidad, vzadu. Jak tady na to chlápnu trochu. Do toho tábora. Já tam jako ustřílem, ale... Další, ty vole. Ty vole, to bylo. Máme jednu hlídku, no. Oh!
Helikoptéra. Vidím, vidím. A zatím ji nemůžu zaměřit. To je už. Je dole. Ale tady bych šel pěšky klidně už. Bacha. Já vrátím. No, tam stojí, jako nevím. Já jsem ani při té jízdě nějak nepospíchal, protože jsem doufal, že než tam dojedeme, takže aspoň se začne nějak trošku rozednívat, jo. By to nebylo stop v noci, jo. Kolik to máme hodin? 23.17. No, tak to je, no. Jež ono tady to relativně uteče někdy rychle, jako no. Jo, to jo. A ta noc je tady delší, bych řekl, než den. To jo, no. Bohužel. Jo, to je ta vila, ty vole. Tak to bude hodně pomalý. Sniper out there. I'm spotting another tango. Heads up. We got UNIDAD patrols in the area. Probably a response to all the shit we've been stirring here in Okoro. Ještě. Čekej, ale tady bychom to mohli vzít ode mě, kde tenkrát jsem myslel. Je, že jsou tady obojí, veď, je tady Santa Blanca i UNIDAD. Tady jo, tady je nějaký ten... Já už si to pamatuju, tady to je docela Splinter Cell jak svině. Tak snad už je to... Ne, ještě ty vole. Označuju. Ty vole. To ještě furt není všechno, ty vole. Ještě furt hledám. Tady je nahoře jeden u nás. Sniper out there. Tam jich je hodně, no. Tady jich je moc. Ale pojď za mnou, já mám tady dobrou cestu. Můžeme se dostat až do budovy, úplně v klidu. Já vím, kde je ten Peaches. Ale to je, počkám, pojď za mnou. Deploying the drone. Tady to bychom jen tak nevystříleli. Ale tady si to vylezeme nahoru. Ještě nevidí nikdo. Můžeme dát ty snipery. Já si vezmu jedničku, ty si vem tu dvojku. Vidíš na něj dobře? Dvojku. Dvojka, ještě se musím popolíst. Jo. No, vidím z něj půlku, no, mohlo by to stačit. No, asi, jo, počkej, asi, ne, tak já si vylezu až nahoru. Tady na něj budu líp vidět. No, dvojku. Tak střílej. Dole. Pojď.
Tady je totiž taková jeskyně potom. Tam se dostaneme přímo do objektu. Jo, to je tady, počkej, musíme jít dolů. Tady je to dolů patrně. Coming up on the target area now. Get ready. Bowman can't wait to take a run at El Emisario, so watch your fire. We need to take him alive. Copy that. Rychle počkej, oni tady ty dva se dají do pohybu za chvíli. Tady ty dva musíme počkat, až půjdou. Takže tamhle ten by je viděl, kdyby jsme je zabili. No tamhle je Julida zrovna, ty. No, to dám, pojď za mnou. Se líbí, jak, tak se mě se líbí, jak se tady dá plavat i pod vodou. Dá, dobře, no. That tango's done. Pode dar uma orelha. Tady bacha, jo, ono kouká přímo, protože dobrý by zašel odpovědět rychle. Ho u dveří dát nemůžeme, tam stojí venku strašně moc lidí, kteří by si toho všimli. Musíme počkat, až tenhle půjde nahoru po schodech. Ale už jde. Pero si yo me quedé toda la noche en mi casa. Que le andaban diciendo, ¿usted quién les va a creer? Tango down. Pues ya no. Se našel nějakou mrtvolu. A, ve pohodě. Je bacha, oni budou i na balkoně, tady na tom ochozu. Opatrně, bacha. Nechci, nechci lejt, ty vole, škoda. Bych se musel, tady byl v těch dveřích. A jenom podezření, pojď. Pojď nahoru. Pohoda, pojď. ¿Qué pasa acá?
Nalezená mrtvola. Ladies and gentlemen, El Emisario has left the building. Jo, to je jako. Už si to vybavuju. Need to check the body, see if he's got anything on him. Got a suicide note. V baráku nikdo zatím není, můžeme ještě. Už jsou tady.